Starověk bylo to období mezi pravěkem a středověkem, ve kterém existovala Římská republika i Římská říše, a rovněž i Římané. Ale jaký byl římský lid a způsoby jejich života? To se dneska nedozvíte. Video na téma, co kdybyste žili ve starověkém Římě, si necháme na jindy. A bude to vrcholné dílo. Já vás dnes ale zavedu do světa toho nejbizarnějšího a nejpodivnějšího, co by cestovatele časem, který by se chtěl vypravit do ulic Říma, mohl opravdu velmi zaskočit. Vážení diváci a nadšenci do starověkých časů, dětská narozená v té jediné správné době, let před Kristem, nechte se osvěžit podivnými a dost zbytečnými fakty o Římě, které právě začínají. Na stránce Ratoch.cz, odkaz v popisku nebo banneru, si můžete vybrat hrací karty Hedarot či Pršak, navržené na vekinský pokr nebo středověké prší. Slevový kód Valar vám navíc dá slevu 10% na všechny produkty e-shopu. Moč na praní Ve starověku se jako čistící prostředek běžně používala lidská nebo zvířecí moč. Možná vám to přijde z dnešního pohledu trošinku nechutné, ale jak se říká, účel světí prostředky a naše zženštilá doba to nemá jinak. Moč totiž skutečně fungovala. Čistící vlastnosti moči jsou dány produkcí zásaditého uhličitanu amoného, který vzniká při fermentaci nebo kvašení moči. První zmínky o takovém použití moči pocházejí z Orientu, odkud se tento způsob rozšířil i na západ. Jo, to bylo ještě v dobách, kdy z Orientu přicházeli do Evropy kvalitní produkty. Oblečení jen pro svobodné Jako vrchní roucho oblékali muži přes tuniku togu. Byla těžká váhou i uspořádáním. Toga se stala národním šatem římanů a byl to symbol znaku dospělosti a příslušnosti k římskému impériu. Otroci, cizinci ani vyhnanci ji nesměli nosit, takže kdybyste se vypravili dneška do Říma, tak byste si na sebe tougu vzít nesměli. Tolga měla elipsovitý střih, dobře řesená tolga byla výrazem vlastnosti svého nositele. Způsoby, jak nosit tolgu, byly stejně důležitým předmětem při vyučování ve škole, jako například řečnictví. V období císařství se pak od denního nošení tolgy upustilo a nosila se spíše do společnosti a v době renesance byla tolga něčím jako oblekem vzdělanců, podobně jako dneska máte baret a rolák. Barvení vlasů Římané měli magické recepty na barvení a odbarvování vlasů. Na vlasy nanášely různé prášky, například směsi různých sušených přírodních barviv, které pak přímo na vlasech způsobovaly barevné efekty. Avšak tyto kouzelné prášky působily spíše jako make-up, protože nenarušovaly strukturu vlasu, pouze vlas překrývaly. Pro trvalejší výsledek používali rostlinné produkty a také různé materiály živočišného původu, jako jsou hena pro obarvení, hermánek pro zesvětlení, kaštan nebo ořech pro stmavení vlasů. Zvratky součástí kultury Hodiny a hodiny strávené nad mísami a táci, přetékajícími jak masem upraveným na desítky způsobů, tak i koláči, záveny a... ...dorty. E, Každopádně. Tak vypadaly ve starém římě hostiny a pangety příslušníků vyšších vrstev, jež sloužily k vyjádření jejich bohatství a jejich postavení. Hostiny byly symbolem společenského postavení, trvaly hluboko do noci a následovaly při nich další a další pokrmy. Pokud se chtěl hodovník vyzvracet, opustil většinou tabuly, odebral se do nějaké místnosti v blízkosti hodovní síně a tam se polechtal peřím v krku, aby zvracení přivolal. V souladu se svým vysokým společenským statusem, jež nepřipouštěl, aby se věnoval manuální práci, se pak jednoduše vrátil ke stolu, Papkal a nechal otroky, ať po něm zanechané bionadělení uklidí. Sociální záchody Už ve starověkém Římě byly sociální sítě plné sraček. Lidé se běžně scházeli na velkých veřejných záchodech, kde seděli vedle sebe a tak nějak jim přišlo normální vykonávat potřebu, zatímco vedle nich dělá to samé někdo jiný. No a když už jsme v tom, proč se v takovém případě rovnou nepustit do rozhovoru, když už máte ten čas, no ne? Zkrátka, jít na záchod se v Římě považovalo za součást společenského života. Těchto velkých veřejných záchodů bylo po celém Římě, tedy po tom městě, ne po té říši, asi 140, a v každém z nich byly stovky míst. Samozřejmě to nebylo zrovna hygienické střídat se na jedné míse, která byla navíc kamená, kromě toho tam bylo spoustu různých zvířátek a parazitů a krys, no a z nějakého důvodu na stěnách toalet byla vždy nakreslena bohyně štěstěny. Křesťanský kanibalismus Křesťané to v Římě neměli mnoho let vůbec jednoduché. Vládnoucí kruhy proti nim brojili, jak jen mohli, a osorčovali je všemožnými nedávkami prostě protikřesťanská špinavá kampaň. Lidé si kvůli tomu mysleli mnoho špatného a dokonce to zacházelo tak daleko, že tradice přijímání těla a krve Kristovy v podobě chlebu a vína se stala zámínkou pro našknutí a rozšíření pomluvy o kanibalistické židovské sektě jménem křesťani. Kůň konzulem Kaligulův oblíbený kůň Inkitatus žil v krásné stáji postavené z ebenového dřeva. Šílený císař z něj chtěl udělat konzula, což byl v Římě nejdůležitější post ve vládě. Jeho nápady jsou očividně načasové a některé vlády pokračují v tradici obsazování konňů na vrcholné funkce do dnešních dní. Nicméně, jak se zdá, Nemyslel to tehdy Caligula úplně vážně. Pouze provokoval senátory, že jejich rozhodnutí by zvládla dělat i obyčejný kůň poněkud lépe. Rozhodně by ale nenechal zajít situaci tak daleko, že by opravdu Inquitátus se jmenoval konzulem. Na to si svého koně až příliš vážil. Krev gladiátorů. Gladiátoři byli v Římě ekvivalentem dnešních popových hvězd, především ti úspěšní s dlouhou kariérou. Vysoce postavené ženy, oni by rádi platili i ty nízko postavené, ale ty na to neměli peníze, zkrátka vysoce postavené bohaté ženy platili, aby si s nimi mohli užívat a jejich život měl opravdovou šťávu. Byl však často krátký. Nicméně byli užiteční i po smrti nebo když byli raněni. Krev gladiátora se totiž používala jako lék na neplodnost, epilepsii nebo jako afrodiziakum. Jak moc to fungovalo, nevím, ale krev obsahuje mnohé minerály a vitamíny, takže by to technicky vzato mohlo mít nějaký účinek na zdraví. Neskoušejte to. Fialová jen pro papaláše. Fialová barva oblečení byla určena výhradně pro některé senátory a císaře samotného. Ve fialové barvě nesměl kromě těchto lidí chodit oblečený nikdo další. Penis je štěstí. Symbol penisu byl považován za talisman štěstí. Lidé jej nosili na krku nebo si jej věšeli na kliku u dveří, aby tento penis odháněl zlé duchy. Na druhou stranu, být levák bylo podle všeho opravdu docela smutné, jelikož to údajně mělo nosit smůlu. Tedy abych to uvedl na pravou míru, není zcela známo, jestli lidé na leváky věšeli penisy, ale rozhodně se jimi tito leváci mohli obklopovat častěji než praváci. Tak dámy a pánové, voliči, ne, dobrý, dámy a pánové, prostě jednoduše, Tohle bylo deset takových bizarních faktů o římské říši, o Římu a celkově dost možná i o starověku, protože Řím je velká část starověku. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového a že nepadáte na mysli, protože, jak jste slyšeli, na sociálních sítích byly sračky vždycky, lidé byli idioti vždycky a celkově se od té doby spoustu věcí nezměnilo, nebo se od té doby spoustu věcí změnilo a zase se to vrátilo. Špinavá kampaň vedená proti člověku, který ho nesnášíte, nebo proti organizaci, která vám nevoní, je úplně normální. Řešit hovadiny je úplně normální. Mít v čele státu kreténa je úplně normální, takže nebuďte skeptičtí vůči budoucnosti, protože vás nejspíš čeká rozpad říše a hladomor a občanské války, nebo tak něco. Ale vzhůru a to optimisticky kupředu, protože. Pak zase nastane nová doba a přijdou nové říše. No nic, mějte se hezky, vstěte se patrole, které právě nyní vidíte, jak jedou nahoru a uvidíme se zase někdy příště. No a uh, já jdu dělat další video. Čau!